Takže čus lidi, vítám vás u nového videa. Dneska si chci s vámi takhle popovídat o YouTube, výhody, nevýhody. No ne, výhody, nevýhody, protože se vám chci popovídat. YouTube je prostě blbej. Ne jako blbej, je dobrý, ale nás se s vámi popovídat. Takže za prvý, já jsem si jako vytvořil kanál v 30.10.2020, 2 týdny mi fungoval, dokud mi ho Oliver nezablokoval a nenahlásil mě, že nemám kvalitní kameru. Samozřejmě to už jste mohli poznat v mých videích, protože nenatáčím to na iPhone. Nenatáčím na starou Nokiu, mimochodem. No a vlastně když máte video, tak kdokoliv vás může nahlásit, YouTube to prostě neochrání, že to prostě nehlídá. Kdokoliv vás může v pohodě nahlásit, klikne na tlačítko nahlásit uživatele a vy máte třeba 1000 videí a jste prostě nahlášení. No tak to je tak jako to, že jste prostě nahlášení na YouTube, že prostě YouTube vás nějak moc nechrání. Jenom účet to vás jako chrání, jo, ale videa to vás chrání. Můžete mít soukromé videa, ale kolik by to nazbíralo zhlédnutí? Kolik? I kdyby tady dal soukromé video, tak se bude mít 0 zhlédnutí. Protože on se na to může podívat jenom sám. A soukromé to je jenom doma odkaz. A já nechápu jak odkaz, no to je no, ale jinak tak to je asi tak všechno. To je asi poslední. No to je no. Sledujte mě na Twitteru, na Instagramu a na TikToku. Můžete odebírat a to je všechno. Mě napadlo, že budu dělat videa jak Benjamin Button, no, tak připadal jak tak to je jedno, tak to bylo tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, sdílejte to. Můžete kanál v popise a já to nebudu stršovat. A myslím si, že tohle by pro dnešek stačilo. Zatím to možná tak asi týden nevyjde video, prostě ptáte proč nemám nápady. Když tak mi napište do diskuzí, běžte na můj kanál, tam máte diskuze a tam mi napište nápady na video a prostě já si z toho vyberu nápady a prostě vám třeba dal 3 videa, jo. Třeba za den, tak to bych si vám takhle popovídal o YouTube a výhody a tak to je to všechno. Tak zatím čus. Pokud se ti to líbilo, like a já budu končit. Zatím čus. Jan Jack.